Ono to bohne, ale to je... Ono to horí! Se tohle... To je droga. Xanax. No, mám prostě drogy, kámo. Zdar soudruzi, my vás vítáme u novýho videa. Jak víte, zvolili jsme Petra Pavla. Budeme se mobilizovat a musíme se na to do prdele připravit. Máme tady novinky. Je fakt rekord. Takže dneska tady máme vojenskou stravu a musíme se naučit s tím žít. Kdyby někdo nepochopil, že to je vtip, je to vtip, prosím. Dneska tady budeme ochutnávat MRE, což je potrava vlastně pro vojáky. Je to vlastně zkrátka meal ready to eat, neboli jídlo připraveno k jedení, nebo more riadna echtchalečka. Tady je můj kamarád Dazer, to je taky MRE, můj retardovaný Etiopan. Já furt nevím, co je Etiopan. To je, vole, země Etiopie. A kde je Etiopie? Já nevím, kde poprý. By the way, pokud bychom se teda mobilizovali, tak můžete očekávat vlogísky. Mám domluvenýho kamaráda, který z zákupu bude vlogovat. Máme domluvený i tanky, drony, budeme všechno točit. Každopádně, máme tady tři různé varianty právě MREčka, že jsem u nikoho neviděl, že by dělal takhle jako porovnávání různých zemí. Tohleto by mělo být americký USA. Tohleto by mělo být český MREčko, teda co jsem aspoň pochopil, je to napsaný český, na jo? Tatrou. A tohleto by mělo být polský. Já pierdo! Jakým chceme začít? Já si myslím, že je to americký, protože to je taky to nejvíc tradiční. A nechal bych ho podle mě nakonec, protože tam hlavní jídlo je pizza. Já absolutně nechápu, jak může být tohleto jídlo pizza. Ale prostě je tam pizza, prej. Pizza, pepperoni! A tak nezačneme domovinou, jako Czech Republic. Protože dost pravděpodobně, pokud se budeme mobilizovat, tak nejvíc MREček bude těhleček. Já jdu udělat clona. Já už se třeba od 8. třídy těším na to, až někdy vyzkouším právě MREčko. To je všechno. Tohle bych měl vyžít celý den. A já doufám, že jsem to bylo dobrý. Jestli, ano, nechci, aj. Co si jim povídá? Takže hele, máme tady nějakou šuměnku, prosím. To je prostě jak tank, ne? Co je tohleto? Osvěžující vlhčený ubrousek. Tohle, kafe. Kuřecí ve vlastní šťávě. Pak tady máme dvě, jo, to jsou takový ty... Sušenky, ne? Sušenky, no. Krekry. Kterýma to vlastně budeš jakoby jíst. Krekry, je... no, to má, na to třeba máslo dáte. Tak jo, máme tady ovesnou tyčinku, nějak... To český bude taky nejvíc basic, podle mě to bude, tam spousta věcí, které jako potkáváte. Tady to můžeš jíst, by the way, i v studeným, jakoby. Jo, moravský vrabec, tady... Trošku máme nabůrany. A máme tady dvě karamelky. Tyba, a ty jsi měl hrozně rád. Kusíme. Ty jsi byl voják, že je znáš. Takže hele, do čeho se vrhneme jako úplně první? Já bych si udělal pití. Teďka vznikl takový kanál od lidí, který jako moc nikdo nezná. Jmenuje se Mám hlad, víš co, je tam ment nějaký a tak. No. Nikdo moc nezná. A my se jmenujeme Díst. Je to takový jako... Čůrat. Když to slyším. Píte vodu, píte pitnou vodu. No moc to chuť nemá. Cítíš cukr. Je to prostě osazená voda, no. Bublá to. Voní to po pomerančích, ale nechutná to po... Chutná tak lipo. Jo, je to jak ten tank, ale strašně jako zvyše. Ovesnou tyčinku si myslím, že zkoušet nemusíme. Kuřecí ve vlastní šťávě, což bude prostě něco asi jako paštěk. A to je fakt dobrý, to je fakt dobrý. Jsou taky ty typický chlebíky. Takhle si to na to... Joj. To je lepší jak paštíka nějaká, jakože není... To je mega dobrý. Jsme tady dneska ještě nic nejedli. Nám to fakt moc chutná. Moravskýho vrabce. No, nevypadá to úplně nejvábnit, ale tak jako to většinou věci z plechovky bejvaj. A to jak kdyby se to někdo vyblil. Ale no, prostě plechovka takhle vypadá, jo? Takže nebudeme sojí duchu neochutnáme. Je fakt dobrý. Možná i lepší, než jsme měli třeba v jídelně u nás ve škole. Snídaně, pak máš oběd moravskýho vrabce a k večeři si dáš paštíku. Ty vole, jako voják bych kámo přežil. No ještě se naučí držet zbraň. K čemu? Tak jo, děláš si prdel, co se položili. Aby jsme tak... mohli vyzkoušet vlhčený brousek. A... Můžu si pošahat? To je fakt. On je úplně mokrý. Poslední tady máme dezertíček a to je karamelka, to prostě já nevím, když jdeš na nějakou túru. Jo, už jsem to otevřel, dobrý. Ale mám přežít, to... Jak mám přežít, když nemám, nemůžu ani ten bombon otevřít do prd. To je fakt. Nevím, jestli se to úplně vyplatí. Takhle, jako strava pro vojáka. Tohle... To je takový basic, ne tak zajímavý. Ale stálo to kámo 500. Já si myslím, že za 500 bys byl schopný nakoupit jako lepší nákup, než tohle. Nebo hezký meníčko mekáči. Jo, to běžně v zákupu máš prostě. Já nevím, jako, já si myslím, že prostě všechny věci mají hodnotu třeba 150 korun. A my jsme se koupili za 500. Já bych se vrhnul na to
polské. Ne, já se nebudu koukat, co v tom je. Už to není takový, jako jak kdybys šel do obchodu a nakoupil něco, už to fakt vypadá jako hustý. To vypadá jak sada nějaká, prostě no mladý od chemika. A přes to oproti tomu českýmu, to je takový, jako jak kdybys prostě šel do Penny a nakoupil si nějaký věci a řekl, jdi, hajzle, do zákopu. To répka do chemic nejdezinfekci vody pítnej. To by mělo být vlastně, to je filtr na vodu. Tak, co je tohle? Koncentrát napoju herbací a ne jako instant. O šmáku od co lesných. Takže tady to je pravděpodobně nějaký lesní plody nápoj. Ten co je dobrý. Ale zase to nemá nějakou jako úplně výraznou chuť. Je to o šmáku lesních plodů. Co tady máme dál? Jo, to je ten pitlík na to vaření. Tam, jo, tam dáš hlavní jídlo a ono ti to... Ty já tomu nerozumím ani slovo, protože to je z Polsky. Dáš tam jídlo. Přímo k tomu. To je úplně sada mladýho chemika. Tak teďka tam naléš vodu. Tak se to musí přehnout. Ono to bohne, ale to dám, ono to horí! Ono hrozně pálí! Paník! Ty ty jsi dobrý. Aspoň, že máš tady toho kluka z vesnice, do pí... Na klíči. Ledový mám srdce pí... Tak, a já to tady položím. Necháme vařit 10 až 12 minut. To je hustý, to bude vesmír, že? Kraker si ryžové. Takže tak sírové krekly. To je hrozně dobrý tady. To myslím, mamka kupovala, když přišla s práce. Čekoláda do píči a klasik. To je kakao. Máme tady prostě nějaký jako sušenky, tady máme další nějakou sezamovou tyčinku. Jednorázový vlhčený ubrousky. Tři vlhčený ubrousky. Tyve, Poláci, ty se mají. A co je tohle? To je droga. Xanax. No, prostě drogy, kámo. Polský cracker. Že to se nedá vůbec zlomit. Ale je dobrý, je hodně slaný. Já se musím podívat, co to je. Jo, je to cukr. Za mě hrozně skvělý menu, takže jsme tam neuchutnali hlavní jídlo. To pro mě zkoušíme. Je to lepší jak to český, tak. Ale kde je pomazánka? To není žádná pomazánka, já jsem úplně smutný z toho. Kofik. Tady máme ještě nějaký bonbonky. Vždycky. Xylitol, chewing gum. Jo, to je nějaká ta, to je mentolka. Ale jmenuje se to xylitol a zní to jak kámo nějaký piko. Zubní kartáček. Ty tam máš zubní kartáček. No tak a máme tady ještě samozřejmě jako plastový příbory, prostě aby jsme to všechno mohli. Jak se to úplně nafoukl ten sa... On všechnu tu vodu nasal do sebe. Střebal vodu a začala chemická reakce, která, protože vodík plus dusík rovná se obvod uhelníku. Tak tohle to vypadá jako jídelna. Já si nepamatuju už mě to. Mně to voní jak nějaký fazle. Je to chutná, je to šaj nebo chutná. Bograč, sterezová konzerva s masem a zeleninou, měla tam být těstoviny a brambory. Vypadá to asi nějak takhle. Hele. To je dobrý. Hele, mě to připomíná hrozně školní jídelnu. A vložená jako takovou tu uho. Univerzální hnědá omáčka, akorát je červená. Je to taková chutná. Mně to připadá, že to nemá žádnou jako úplně výraznou chuť. Máš tam zeleninu, máš tam maso, je to taková rajčatová omáčka. Poslední by mělo být to nejzajímavější a to je... USA. Ale zároveň jako mně se líbí, že fakt jako všechny ty MRčka prostě fakt jsou jako... Já jsem chtěl zrovna říct, že se žádný z nich nedají otevřít jako ručně, že musíš to věci použít nůž. A tohle to jediný se dalo. Tak, máme tady jediný, co je součástí tohohle pytlíčku. Když se řekne MRE, představím si tohle. Tak si taky tohle, no. Máme tady takovýhle pytlíček. Já si pamatuju, že tam jsou třeba ty různý mástilka, marmelády nebo burákový máslo. No právě, tady to je to nejlepší. Z nejlepší. Takže pokud jste tady ještě furt zůstali, napište do komentářů pepperoni cherry blueberry cobbler. Vůbec nevím, co to znamená. To zní jak nějaká marmeláda. Džem nějaký. Jo, to bude džem, to bude. Proč máš tolik džemu? Ty to máš prostě, kámo, já nevím, vole, na rok. Tak ti mají rádi, ne? Co tady máme dál? Máme tady... To je ten cracker, ne? Pepperoni pizza se sýrem a omáčkou. A ta se ohřívá, nebo ne? Ty vypadám jako, že ty jsi horsfux, já se ten se půjdu ptá. Pak tady máme nějaký pytlíček, ten za chvilku projedeme. Oatmeal cookie, což je vlastně jakoby... Cookies, klasický. Prostě sušenka. Nebo jak tak. Pak je tady cracker. To je kakao tady, nebo káva. Jo, ten čokoládový protein, takže to bude něco podobného. Jo, že to jenom do toho naleješ. To jenom do toho naleješ a necháš to chvilku odležet a pak se napiješ. Tak jo, tak to potom jo. Sýrovou omáčku s jalapeños. Jo, tak to můžeš dát na ten cracker. Špica. Pak tady máme tady dvě nějaký žvejkačky. Dobrou žvejkačku. Máme tady kondom? Ne, to není kondom. Ale vypadalo to kafe, trošičku. Kafe, ty sirky, které máme po druhý. Co to je? Ty byly, jo, sirky? Polskej. Ty byly u polských taky? Jo, jo, jo. Já v životu nevím. To je cool. To je toaleťák. Jo, to je toaleťák. Proč žádným jiným nebyl toaleťák a jenom tady je toaleťák? No, tady jste. Myslí na všechno. Kobler je koláč. Tady takový ten typický americký cracker. Tak. Ale voní to. Ale ty máš dát ten sýr, vole, na tu sušenku, a ne sušenku na sýru. Takže to hlavně mi to připomíná ty hranolky z Burger Kingu. Tak, pak tady máme sušenku. Já si myslím, že to trvá, to tvrdá zase. Správně, tak, trhej, ono to je prostě chlapi. To je taková typická americká sušenka prostě. Teď já se podívám odkousnu.
Tak není tvrdá moc. Nebo jemňouka. A hrozně dobrá. To je pizza. Ale já si myslím, že to se nevaří. Když si myslím, že se vaří ten dort. Ten dort. A nalijeme tam vodu. Kolik máme nalý vody? Nevíš? Potuče. Tu čárku teďka nevidíme. A počkej, kolik tam máme minut? Ono to zahouká. Tě, to se úplně pálí. Tam, je, tam bylo napsáno, že to musí být. A jaký byl rozdíl mezi tím, když jsem to držel, vole, a jak... No to prý být opřený takhle. Co vyzkoušíme? Hele, máme tady dvě možnosti. Ani jedna si věcí se k sobě nehodí. Máme tady čokoládový proteinový drink a máme tady pizzu. Co tady vyzkoušíme teď? Já vydal ten čokoládový proteinový drink. Okay, plus minus ještě tam trošku dám teda. Ať ukážu ten live hack. Ale hlavně ty vole to neroztříkni tady těm vlašenem, já bych... Jsi úplně umělec, kámo, já úplně tě obdivuju a úplně bych chtěl být jako ty vždy. Ty jo. Jste vyčítali, že se vůbec nekoukám do kamery, ale kámo, když tohle to prostě se děje, tak já si vole... Asi to máme. Jak se to jako pije, protože jakože takhle? Zkus. Musíš hodně gently, aby se ti to nerozlilo jako po oblečení. Aby si takzvaně nenabrindal. Je to dobré? Je to mega dobrý. Hustější kakao, je to jak shake, to chutná. Tak jsem zvědavý jenom. No, jako když se kupuješ menu kvůli pizze. Asi největší zklamání, kam zašel, jsem se na to fakt hrozně těšil a... Je to chutno. To je chutná všechno. Nějak přesně, když jdete, nevím, do Kauflandu a koupíte si takovou ten pizza rohlík, tak je to chutná. A já jsem vlastně jako čekal, že když se jmenuje pizza pepperoni, takže tam bude jako fakt rádi prostě kolečko pizzy, víš, tomu jaký parmazán. Já jsem viděl tenhle ten vychytávák u Jamieho Oliviera. Je to hned lepší. Já taky chci zkusit taky věci, co dělají dospělí. Spíš mi to připadá jak džem, než jako buchta. To je ovoce horký. Takhle to vlastně vypadá. Nevypadá tak buchta. Ale vypadá tak buchta, koukej. No, tady vidíš, tady dole máš takhle těsto. Tak má prostě tekutá buchta. Ale je to fakt sladký, je to fakt dobrý, jakoby. A je to akorát, není to moc sladký, ani málo sladký. Takhle to nějak vypadá, ono to fakt nevypadá vůbec vábně. Ono vlastně nic, co jsme tady jedli dneska, nevypadá vůbec vábně, ale já jako jsem si nesplnil svůj sen, dát si marmeládu na cracker z MRéčka. Když to bude 15 000 lajků, natočíme další díl. Dávejte lajky, přihlašte odběr, pokud nemáte. Můj merch máte hned jako první odkaz v popisku, půjde se i na Dayzrův kanál, tam točíme taky spoustu společných videí, mějte se krásně a čau. Takhle, opakuj po mně, hele, já ti dám úplně na tebe takový fígl, jo? Tak jo. Opakuj po mně. Červená. Červená. Modrá. Modrá. Bílá. Bílá. Co pije kráva? Mlíko. Ne, oranžová. Oranžová. Zelená. Zelená. Bílá. Bílá. Co pije kráva? Já to nechápu. Mají opakovat po mně. Co pije kráva? No, vidíš, jo! Tak teď to můžete vyzkoušet třeba na kamarádku ze školy. No, hele, takže, každopádně. Já jsem to fakt nepochopil.